Katamarány Miniket jsou vlastně malé, lehké skládací katamarány, jsou to plachetnice, které se vyznačují hlavně tím, že se dají lehce zbalit do tašky. Tašku naložíte do auta, do letadla, můžete s ním bez problémů cestovat po celém světě. To je hlavní přednost těch katamaránů a přibližují jachting, vlastně stává se běžně dostupným sportem. Historie značky Miniket se začala odvíjet zhruba před 12 lety, kdy jsme se rozhodli s mým otcem, že si postavíme takový katamarán vlastně pro svoje vlastní ježdění, pro svoji potřebu. A když jsme takový katamarán postavili, tak za náma chodilo spoustu lidí, zájemců, kteří se vyptávali na možnosti pořízení takového katamaránu. A v hlavě se nám zrodila myšlenka, že bychom zkusili pár takových katamaránů vyrobit a prodat podobným nadšencům, jako jsme my. A tak začala vlastně první výroba. Z začátku výroba probíhala v domácích podmínkách, v domácí dílně, při zaměstnání a postupem času se z koníčka stala vlastně práce na plný úvazek. Když se výroba postupně rozrůstala, přibyli první tři zaměstnanci, koupili jsme nové větší prostory, které jsme zrekonstruovali. V roce 2014 až 2015 objevila naše katamarány slavná holandská jachtařka Laura Dekker, která je držitelka rekordu. To je nejmladší člověk, který obeplul celý svět. A to se stala jakousi naší ambasadorkou. V době, kdy jsem začínal s výrobou těch katamaránů, v Čechách ani na Slovensku žádný výrobce nebyl. Jediný výrobci v Evropě byli v Rakousku, kteří měli mnohaletý náskok, takže se musím žít jako velkým vzorům a netroufal jsem si představit, že někdy doženu. V dnešní době jsme se dostali do pozice, kdy máme vlastně nejširší portfolio katamaránů minimálně v Evropě a náskok těchto firem jsme dohnali nebo smazali a dneska patříme předním výrobcům a myslím si, že jsme na špičce tady těch výrobců. Mojí další vizí, jak dál směřovat rozvoj firmy, je neustálá inovace, neustálý vývoj. Chtěl bych se stát lídrem v této oblasti.